Tak já vás zdravím u svého dalšího videa. Pokud si pamatujete, že už jsem jedno video s tímhletím momenťákem vydal, tak si to pamatujete dobře. Byla to video rychlokvaška, jenom aby lidi věděli, že teďka zrovna to je v Lidlu, teďka zrovna to můžou koupit, že je to dobrý. Teďka, když na to mám čas, tak dělám video, kde to budu testovat už trošku dopodrobna na měřiči kroutícího momentu. Takže vy si za 599 korun můžete v Lidlu koupit tento momentový klíč. Je to firma Volter, neslyšel jsem o tom v životě. Má nastavitelný krouták od 80 do 210 Nm. Je to půlcoulový čtyřhran, takže vlastně běžná velká ráčna. Ten momenták běžně bývá v Lidlu, když je přezouvací sezóna. Když ho koupíte, tak já už tady teda nemám tři věci. Ta první věc je pytlík, ta druhá věc je návod a třetí věc je papír, kde zkoušeli, byl to vlastně kalibrační papír, kde měřili reálný krouták při 80, to je minimum, potom 120 nebo kolika a maximum bylo 210. Lišilo se to o docela dost málo procent. Každopádně, kdo by tomu věřil, že? A nebyla by to recenze, kdybychom si to neověřili. V balení teda dostanete tenhle ten momenťák, který má docela slušnou páku. Líbí se mi, že je ráčnovej na obě dvě strany. Samozřejmě moment omezuje pouze při utahování. Dostanete prodloužení nějakých 125 asi dlouhý, to znamená to krátké prodloužení na velkou golu. Dostanete 17 na M10, 19 na M12 a 21 na M14, což jsou asi nejběžnější rozměry šroubů kol u aut. Ty ořechy jsou lesklý, určitě bych to nedával do žádného rázového utahováku, ty ořechy jsou pouze k tomuhle. A myslím si, že v tomhle tom by i mohli vydržet. Samozřejmě pokud máte nějaký ořechy, který potřebujete mít dlouhý, tak použijte svoje dlouhé ořechy, případně s tím plastovým okolo, abyste si neodrbali rávky. Jedna věc, co se píše v návodu, hodně lidí na to kašle, vždycky než ho uložíte, tak mu snižte moment na minimum, aby ta pružinka uvnitř se nevohnula tak, jak nemá. To znamená, když ho vytáhnete dvakrát ročně, tak na těch 6 měsíců je fakt dobrý tohle ten moment snížit na minimum. Teďka, jak ten moment se nastavuje? Vy si povolíte tady ten šroub, já už mám povolený, nastavíte si moment a potom ho zajistíte tady tím šroubem. Proč se zajišťuje? Protože vy jak s tím rvete za tu rukojeť, tak s tím můžete třeba pootáčet, jak s tím rvete. Jo? Takže proto se to zajistí tady tím aletačním šroubem a vy to pak už jenom těžko otočíte. Takže nebyl by to test, kdybychom neudělali test. Takže jdeme na to. 80 Nm rovných a utáhneme aretační šroub. Tady mám měřák krouťáku nastavený na pík. Tři. Takže si myslím, že jsem na 90. Podle mě jsem na 90. Takže to není jako je takový křivý, no. V tom případě 80 je tohle. Takže to znamená, že to madlo je moc vysunutý, jo? Takže na to myslete. Když to budete štelovat, tak vlastně ta nula je tehdy, když vy vidíte celou tu risku a ještě něco pod ní. Minimálně v mém případě. Vyresetujem, tady by teda mělo být 80, 78,6, 79,4. Takže 80 Nm je 79,4. To není vůbec špatný. Já udělám reset. Nastavíme si větší krouták. Takže 80. Teďka nám kouká celá riska od 90 a něco, takže to je teda 90. My si dáme stovku. Vlastně od stovky se běžně začíná. Takže máme tam stovku, mám to tak nějak relativně v rovině.
že nastavená stovka, utažená aretace, zresetovaný počítadlo a jdeme počítat. To, že to pípá, to je jenom nastavený limit, aby to pípalo při limitu. Ten limit na to nemá vliv, teď nám to vlastně ukazuje píkový krouták. Takže 98 Nm při 100 Nm, samozřejmě tohoto měřidlo má chybu asi 2%, to není vůbec špatný výsledek. Jeho repetitivnost 96,6, znova 96, repete 98, repete rovnejch 100, podívejte se na to, konečně mi to vyšlo, to je nádhera, jo, takže mám tam 100 a je to rovnejch 100, na to ten výsledek jsem se krásně těšil. Tak, nastavíme si víc, nastavíme si 110. 110. Cash. No, jakž takž. Stejně to je plus minus trolejbus u těch kol. Tak. Reset. 126. 129. Mě neštvi. Aha, 109. Já jsem za to bral moc, jak jsem neměl. Ono ve skutečnosti vy to vlastně namáháte nejenom krutem, ale i ohybem. To znamená, nejenom takhle to namáháte, ale i takhle. A samozřejmě to tam způsobuje nějakou chybu. Jo? Takže to měřidlo opravdu by se mělo namáhat, takže ho tadyhle nějak podepřete. Takže já to zkusím kompenzovat. 107,6. 109,4. Takže 109,4 na 110 Nm, to není vůbec špatný. Jdeme dál na 120. Jeď na 120, jako ti říkám já. Nebo jako říkám já, to už je jedno. Tak, 120 Nm, cvak ho a jdeme na to. Tak pojď. Já to podepírám tady, ale bojím se, že tady trošku potom hejbu s tím mechanismem, jak bych neměl. Takže 118,9, to je velice hezký výsledek. 118,9 reset, protože se nám to nehnulo. 116. 120,7, to už jsem to malinko přetáhl, to se přiznám. Takže větší momenty si k tady tomu šroubu asi nedovolím, nebo zkusíme 130. Zkusíme 130. Ne, mám se to strašně lehko strhne, hoši. To ono si nemyslete, tohle to je 8,8. To je bez značení. Tak pokud to bude 5,8, tak potěžko štěte. Teďka může i klidně se začít pouštět, jo? Když to bude 8,8, tak nevím, kolik to přežije. Takhle. Takže dáme reset. Tak se ukáž. 120,7, jsme na 120, přitom to má být 130, ono to je možné, že to je tím, že se pouští. Pouští se, hele, tak jsem právě ukroutil šroub, aha, 127, podívejte, každopádně ty momenty jsme si teda mohli ověřit, že relativně sedějí. Tady jsem si trošku ožvejkal ten ořech do ten svirák. Takže to je taková moje blbost. Takže já můžu jako verdikt zhodnotit to, že tady ten momentový klíč funguje. Funguje dobře, jeho přesnost je dobrá. V rámci mýho amatérského měření se šroubem tady se hrozně rád pouští na 130 Nm. Každopádně já nyní, než jej uložím, tak si nastavím co nejmenší moment a tak to udělejte i vy. Každopádně, co bych tomu klíči vytknul, tady už si můžeme všimnout, že jsme za stupnice, takže dobrý, abych to asi nevyšroboval úplně. Co bych tomu klíči vytknul, je to, že tady to odečítání z té stupnice je na první dobrou jakoby nejednoznačný, to znamená, že vy musíte vidět celou tuhletu spodní rysku
a ještě nějaký chlopek pod tím, takže se to vlastně jakoby vztahuje na rozsah plus minus kolem té spodní rysky. Jo? Já teda jsem se setkal s tím, že to bylo pouze nad tou ryskou, jo? Ale tohle je prostě asi stavěný jinak. Nevím, s momentákama jsem dělal pak už jenom s tonou. Tohoto jsem taky ověřoval proti toně. Ověřoval jsem to tak, že jsem si dal šroub do svěráku, ten jsem začal utahovat tímhletím, utáhl jsem ho přesně na 100 Nm. Pak jsem vzal tonu, to jsem nastavil na stejný moment, 100 Nm, chtěl jsem to přetáhnout tonou, matka se ani nehla a tona cvakla. Samozřejmě, jakmile to cvakne, vy přestaňte rvát, přestaňte prostě béčit. Jo? To samý jsem udělal přesně obráceně, kdyby to náhodou bylo menší, takže jsem vzal tonu, to jsem to utáhl na 100 Nm, pak jsem vzal tohle, nastavený na 100 Nm, rval jsem, cvaklo to a matka se ani nehnula. Takže tady těch 100 Nm rovná se tonových 100 Nm. Tady tím přístrojem jsme si ověřili, že ten moment opravdu souhlasí, tohoto bylo nějakých těch měkkých 130, jo, samozřejmě je to pouze na tom tvrdém spoji, kde to správně zareagovalo. Za sebe tohle ten momenták můžu velice doporučit. Tohle je trošku dražší přístroj, tady vás vyjde na přibližně dvoj a víc násobek než cena tohodle. Takže pokud chcete moment opravdu přesně s jakoukoliv golou, s jakoukoliv vráčnou, tak tady jsou samozřejmě i potom převodky na menší, třeba čtvrtku. Jo? Ale pokud chcete pouze přezouvat auto, pak ten momentový klíč je nějaká věc, kterou budete mít velice rádi. A je to vhodné právě pro vás. Má velkou páku, to se mně líbí. Bohužel, když trochu víc rvu, tak už s tím pootáčím, i když tohle je utažený, to se mně moc nelíbí. Jo? Ale koupil bych si to znova. Jo? Než tahat digitál, štelovat si, kdy bude alarm, kdy to bude už pípat, to je jednodušší vzít ten momenták. Takže já se na vás těším u nějaký další recenze. Tohle to byl momentový klíč z Lidlu a zatím naschledanou.